Jsem tady strašně právě ulovil Fulgíra. Ale úplně strašným způsobem. Jako skav. Někde sklečel a čekal. Maličku přišel zadělat, dal se mu hlavu. Teď tě tam vydal ten týpek z toho křoví, vole, na těch lucech. Jo, tak. To je ten moment, kdy si vezmeš zvedečko do ruky s velkou optikou a před tebou leží borec 2 metry v trávě. Ne, asi 2 metry od pasu. Jo, tak. Právě jsem, by the way, hoši, prosím, chvilku ticha. Právě jsem zabil týpka VPOčkem, dal jsem mu 3 do hlavy a na 4. umřel, no. Takže tady jdu granátu a já nemám kvér. Pořádnej. A tady se dějou nějaké strašné zvěrstva někde. Teď se kusek ode mě někde strašně střílá, já nevím, kde to je, vole. Hoši,